Fotbalové sucho je u konce. V sobotu začíná liga. Fotbaloví fanatici, těšte se! Preview České fotbalové ligy by zabralo i delší pořady. Já se zaměřím na souboj pražských S a především jejich snajperů. Nejdříve ovšem ručně stručně. Dneska to vezmeme skutečně bleskově. Robert Lewandowski přestupuje do Barcelony za bratru 50 milionů euro. Následuje tak Rafinhu a zřejmě i Žila Kundeho. Ti stáli taky lehce přes 50. Ne, netuším, kde na to v Katalánsku berou. Slávie nebo Sparta? Toť otázka. No dobře, na parafrázi klasické hamletovské se klidně může stát, že bude správná odpověď. Plze. Každopádně liga je tady. Bude toho hodně na řešení, ale já se možná nejvíc těším na souboj Jan Kuchta versus Václav Jurečka. Sparta versus Slavia. Dva chlapy, dva střelci, ale jenom jeden titul. Kdo z nich bude úspěšnější? Začneme od Kuchtiče. Zkušený frajer otřískaný evropskými poháry a specifickou ruskou ligou, kde vlítnul mezi hvězdy, než retar z Kremlu vlítnul na Ukrajinu a všechno se změnilo. Z posledního reprezentačního srazu odjížděl skoro jako světová superstar. Teď je rozhodně nahoře. Má nechutný, agresivní styl. Obráncům z něj musí být na zvracení. Takových hráčů u nás moc není. Je to prototyp moderního útočníka. Navíc je na Čecha hrozně rychlej. Dává góly a dává jich hodně. A je úplně jedno, že ty góly jsou častokrát hezký asi jako já, když se zbudím po třídení mejdanu. Takže vůbec. Když se mu daří, je Bůh. Když ne, může to být nas***ný ďábel. Kuchta bude v Papiňáku od začátku, ale stačí 2-3 nepovedené zápasy a bude vystaven brutálnímu tlaku. A jak víme, nikde, prostě nikde není momentálně větší tlak než ve Spartě. Kdy uslyšíme? 1,5 milionu korun měsíčně? Brácho, za to nestojíš. Do herního stylu Kuchta zapadnout nemusí. Má kolem sebe typově úplně jiné hráče, než měl třeba ve Slávii. Jinými slovy, můžeš běhat jako motorová myš, ale co ti to je platné, když kolem tebe jsou chcíplí rejsci. Za minulou sezonu 17 gólů v lize, a to v dresu jen lehce nadprůměrného Slovácka, kterému pomohl na čtvrté místo tabulky. To asi stačí, ne? 27 let. Ligu hraje dlouhá léta. Měl by být připravený na svoji největší životní výzvu. Sebevědomí má dost. Třeba i díky premiérovému startu reprezentaci. Slavia má založenou hru na náročnosti a Jurečka se rozhodně nebojí udělat krok navíc. Trpišákovi by tam mohl ideálně pasovat. Já vím, říkal jsem sice, že je zralej frajer, ale taky je potřeba dodat, že vlastně měl jenom jednu vyloženě dobrou sezónu. A takových hráčů, kteří byli po přechodu z regionálního klubu naprosto neúspěšní, jsou třeba ve Spartě plné anály. Navíc, letos to ve Slavii nebude žádná procházka růžovým sadem. Naopak. Ať si fotbalový svět a Čvančara s Julišem myslí cokoliv, Kuchta bude jasnou jedničkou. Za to na Jurečku v post si mlsně zuby brousí hned několik kvalitních hráčů. Můj tip je, že Kuchta Spartu oživí. Její herní styl se díky němu a trenéru Priskemu rapidně posune. Jurečka ve Slávii pak nesklame, ale ani nenatchne. Kuchta bude atakovat hranici 20 gólů. Jurečka se dostane maximálně na 10. Uvidíme. Kamenujte mě ale, až to nevyjde. A ono to vyjde. Jsem totiž ex, no spíš fotbalový fanatik. Přestupové okno se v Anglii uzavře až koncem srpna. Technicky vzato máme přesně měsíc do finiše a tak se v rubrice Top 6 podíváme na to, jak si 6 nejlepších týmů Premier League zatím vedlo při transferech. Arsenal je 6. sezónu bez ligy mistrů a celý klub dělá všechno proto, aby to byla sezóna poslední. Gunners utratili doposud nejvíce peněz. Pozor, tuhle kategorii ovládli i loni. Ale zatím posilují rozumně. Arteta vsadil na kluky, se kterými se zná z Manchesteru City, kde dělal Guardiolovi asistenta. Upřímně, mě vyděsilo, když nový majitel Todd Boehly vyházel celý sportovní úsek a začal to dělat sám. Boehly je Američan a tam se dělají přestupy zhruba takhle. Takže transfery. Smith do Los Angeles, McCarthy do Clevelandu a sekretária jsme vyměnili s Bostonem za 75. místo v draftu. Takže díky za služby. Good luck.
že se ti to nelíbí. Máš smlouvu. F*** off. Evropský fotbal ale funguje úplně jinak a naopak mám pocit, že domluvit velký přestup je čím dál těžší. V tuhle chvíli jen tak, že zalepili vzniklé ztráty. A po Rudigerovi a nakonec i Lukakuovi jsou v sestavě velké díry. Jestli u někoho očekávám ještě velké akce, tak je to právě Chelsea. V tuto chvíli takové 3 minus. Tady je na čem pracovat. Liverpool nemusí dělat žádnou velkou přestavbu. I proto jeho okno bylo rychlé a celku nudné. Po 6 úžasných letech odchází Sadio Mané, ale Darwin Núñez by měl být důstojnou náhradou, byť možná ne hned. Nás fanoušky samozřejmě mrzí odchod Divoka Origiho, nejlepšího žolíka od dob Ole Gunnara Solskjaera. 1-2. Tady bude hodnocení hrozně záležet na tom, jak si povede potenciálně nejdražší hráč klubové historie Darwin Núñez. Manchester City začíná být skutečně otravný. Doposud jsme se jim alespoň mohli smát, že žijí z petrodolarů a podivných sponzorských smluv. V tomto okně se ovšem Guardiola choval jako perfektní hospodář. Loňský mistr naprosto neváhal a pořídil si elitní posily na místa, kde je tlačila bota. Útok a záloha. Za mě je to vesměs jednička. Už jenom proto, že City jsou nyní v tomto okně 46 milionů liber v plusu. Nejvíce ze všech Premier League klubů. I druhý tým z Manchesteru by se s finanční bilancí nemusel moc trápit. Jak by řekl Vladimír Špidla, zdroje tu jsou. Pro Red Devils je letos mnohem důležitější, než kolik to bude stát, aby se posily povedly a zapadly do týmu novému trenérovi Eriku Ten Hagovi. Tyrell Malacia je nadějný kluk a Christian Eriksen klidně může být přestupem sezony. Přesto jsem od United čekal víc. Co by mě jako fanouška Devils trochu děsilo, že potenciální posily jsou téměř výhradně ex-svěřenci Ten Haga. To takhle velký klub nemá sportovní úsek, kde mají na každou pozici vytipovaných 5 borců? Nemá. Zatím je to tak 3-4. Pár hvězd to může spasit, ale jinak musí Ten Hag čarovat. Když si přivedete do klubu Antonia Conteho, víte, že to bude drahé. Ale je ohromná šance, že to bude úspěšné. Tottenham bude hrát Ligu mistrů a Conte zatím kupuje na pána. Richarlison je fantastická posila. Přesto si myslím, že nejlepší nákup Tottenhamu je zkušený Ivan Perišić, kterého díky kondičce nebudou jeho Kristova léta limitovat. A především Yves Bissouma, což může být tmel zálohy na dlouhá léta. Spurs bych na vysvědčení dával jedničku, kdyby se povedlo pár hráčů prodat. Nezapomeň, ve čtvrtek odpo, Football Fanatics na CNN Prima News.